země, když krčelo, všichni vycházeli ven na ulici s černými deštníky. Ty deštníky byly vždycky jen černé. Tváře pod deštníky byly všechny smutné a ustravené. A pod černým deštníkem to nemůže být jinak. Ale jednoho dne lidé půjnou učejí, než kdy jindy se najednou objevil poněkud výstřední pán, který se procházel žlutým deštníkem. A jako by to nestačilo, ten pán se smíval. Někteří koledoucí se na něj dívali površeně od svých černých deštníků a vytřeli. Podívejte se na něj. Vás nesmí svítím žlutým parapetem. Ty mysteriózní, a to je vážná věc a díky může být jen černý. A opravdu v té zemi, kde neustále další lidé se rozčilovali a jeden druhém. Je to dráha, promenáda s žlutým deštníkem. Ten chlap je naprostý exhibicionista. Nemá ani šapku rozumu. A opravdu v té zemi, kde neustále krčelo, všichni deštníky příčerné. Nemohu si skládat jméno. Jenom malá Nataša nevěděla, co si o tom má myslet. A v hlavě se jí neobytně hodila jedna myšlenka. Když prší, deštník je deštník, ať žlutý nebo černý, hlavní je mít deštník, který ti ochrání před deštěm. A navíc si všimla, že ten pán pod tím žlutým deštníkem vypadal, že se cítí na dobře a šťastně. Stala se sama sebe. Jednou cestou ze školy Nataša zjistila, že si zapomněla svůj černý deštník doma. Ukrčela rameny a vydala se domů jen tak, zatímco jí déšť máčel vlašku. Náhoda tomu chtěla, že po pár krstích potkala muže se žlutým deštníkem, jak si jí s úsměvem nabídl. Oltičko, chcete schovat? Nataša zaváhala, když přijme, všichni se jí budou vysmívat, ale hned jí napadla další věc. Když prší, deštník je deštník, žlutý nebo černý, co na tom záleží? A je pořád lepší mít deštník, než být zcela promáčená. Přijala nabídku a schovala se pod žlutý deštník po boku onoho laskavého pána. A tehdy pochopila, proč je šťastný. S žlutým deštníkem neexistovalo špatné počasí. Bylo tam velké, teplé slunce, na modrém nebi, kde letali až vydali stávky. Nataša vypadala tak pořádně, že se pán zasmál. Já vím, mě považuji za blázna, ale skutečně to vysvětlí. Když jsem byl smutný já v této zemi, kde padá prší. I já jsem měl černý deštník, ale jednou, když jsem se vrátil z práce, jsem deštník zapomněl a musel jsem se vrátit domů bez něj. Cestou jsem potkal onoho laskavého člověka, který mi nabídl, abych se schoval pod jeho žlutý deštník. Zaváhal to stejně jako ty, protože jsem se bál být jiný než druhý, být směšný. Stejně jako ty jsem si všiml, že pod žlutým deštníkem zmizelo špatné počasí. Bubrování deště, ať je deštník, kde má špatnou náladu a nemá žádnou schopnost dělat. To je ale příběh a nepřijde vám hloupé nechávat si deštník někoho jiného? Ne, protože dobře vím, že tento deštník je všech. Ten pán ho zcela jistě dostal od někoho jiného. Když přišli před Nataším dům, rozloučili se. Jakmile muž zmizel v dohledu, holčička si všimla, že má v ruce jeho žlutý deštník. Ten laskavý pán ale už byl v druhých dech. Tak si Nataša žlutý deštník nechala, ale již věděla, že brzy se stejně změní majitele. Že se dostane do dalších rukou, aby ochránil před deštěm a přinesl krásné přístřeší dalším lidem.